Piraně, jdou po mně. Kuka. Drž ho, Gejlo. Drž ho. Se dívala, jestli mám vzít nějaké další, jsem tam ještě prostě vybrala, takže si říkala, že se tě zeptám. Jako daily fakt si můj zajímá. Nemůžu jít na tu trávu a Na jakou? Chudáček. Tak podíváme se, kde roste tráva. Máš nervovou sračku, že jo, zase. Jsem tam něco hodí. Pojď, můžeme si do toho lesa. Že by zase nějaká. Vypadá, že si to užívá. Jde lovit. On si jde popojit, aby se na něho holky nedívali. Taky to nemám rád. Teď mám teďka skopa pejska. O nějaký videoklip toho. Bude si držky. Se nám rozbil foťák, že, teďka? Tak aspoň můžu